natáčela video, že budu natáčet video s Monster High panenkama a tentokrát to natáčím opravdu. A to je asi moje nejlepší video, co si myslím, že je nejlepší. A mám dvě halloweenské a dohromady mám 5 Monster High panenek, budu mít ještě jednu. A tady Nesegre, ona si s ní nehraje a moc ty panenky Monster High nemá ráda, takže je jakoby moje. No, takže já vám ukážu dvě ty halloweenský. První je Frankie, potom mám Draculauru. Akorát ty šaty, ona je má takový roztrhaný a nedrží jí ty šaty jako pohromadě, vzadu ten lepík. A no, pardon. Potom mám 3 školní, ale ta Abby, ta úplně školní není. Takže ona je jakoby, má takový kabátek. A to je ta Segre, to je ta, co se se Segrou nehraje. To je ta panenka Segry. Další školní panenka je Králný Wolf. Tu znáte, já mám někde k ní kočku, ale to nevím kde, ale mám ji. A poslední panenka, to je Venus Metzlitra a to je moje první panenka Monster High. Má zelenou kůži a má takhle na uchu 4 náušnice a na druhém uchu má jenom jednu. Má řetízek a má takový ruce jako list, takže ona má boty má pravý rostliny, protože tam má ještě zuby a ona, já jsem viděla díl, kde ty boty chodila po pas a prostě nechala se napást. No, a to je asi všechno v Monster High panenkami. Mám Monster High panenky a hrozně bych si k Vánocům nebo k narozeninách přál Monster High kluka, jakýhokoliv, to by to úplně jedno, ale prostě nějakýho Monster High kluka. Ale prostě, no a Monster High panenky a Barbieny, to je hrozně velký rozdíl. Ty Monster High panenky, oni jsou takový lepší, Barbieny jsou takový obyčejní, prostě se mi nelíbí. A ty Monster High panenky, oni jsou hrozně, prostě jsou zábavní, kdy jim sundat takhle ruka, zrovna to teď ne, no, tak jo, takhle jim jde sundat ruka, i dlaní jim jde sundat, takže to je i lepší, nohy jim jdou ohýbat, Barbie nám zase ne. Klukům Monster High jde ohýbat i chodidlo, a jsou lepší, vypadají hezčejc, mají možná i další vlasy a to se mi na nich líbí nejvíc, že mají ty dlouhý vlasy. A to je asi konec Monster High, tak ahoj!